Takže čus lidi, já tam u mého dalšího videa. A toto je video z Minecraftu, vlastně recenze jednoho mého, no není to můj server, ale je to můj docela oblíbený server. Mají to docela hezké, je to server, já teďka tady píšu nějaký Magic Buff. Je to server My Life PvP. Teďka vlastně jsem na něm. Mám tady jiné jméno, tady jméno Dax Gamer, takže pokud tady byste jakože se mnou chtěl nějak zahrát, tak jmenuji se Dax Gamer, protože za pak Kuba 1 jsem nemůžu, protože mi Pilarik dal nějaký ban, IP ban, nebo já nevím, co to je za ban ani. Dal mi ho prostě nějaký permaban asi. A já vám teda tady trošku ukážu, kde bude nábor, máš se na co těšit, jo. Jasně, bude tady brzo nábor, takže bych radil přijít. A tady teda přečteme, no, nyní se teda asi ukážeme spawn. Není tady teda moc lidí, ale teďka, jak vlastně já jsem přišel ze školy, takže tady je socha Pilarika, tamhle je socha Steva s Brnkem a s Diakrumpem. Ale to je vlastně jejich spawn, já bych to tady musel obletět kreativem nebo flyem, ale já fly nemám. Tady mačkám ičko, no dus nemám. Takže pravidla. Nežádat o support, ban nebo kick. Support to je vlastně, když od někoho chcete, aby vám třeba givnul dia. Druhé pravidlo asi nenadávat, hlavně ne adminům, kick nebo ban. Jasně, to je na každém serveru. Poslouchat adminy, tak to je jasný. Respektovat pravidla, je tam respektovat, že jo. Respektovat pravidla a porušíš, rovná se ban, takže pokud nebudeš respektovat tyhle všechny pravidla, tak dostaneš ban. Doufám, že se poslechneš, jasně. Tady jsou warpy, tak warpy, to můžeme napsat jméno warp, ne? Nemůžu. Aha, tak tady máte teda warpy na spanu, tady. Balón, PvP rozhledna, návody, mob arena, doly. To musíme zkusit. Warp doly. Doly zkusíme. Jo. Tady docela chudý, teda mají tady dřevo, doufám, že, nebo já si aspoň myslím, že se to nějak zlepší, tohleto dřevo už by mělo jít kopat. Takže si tady asi něco nakopu, jo. A ten čudlík nedělá nic. Jo, a tady je to nějaký rozkopaný jenom, co asi být nemělo. No, to je jedno, půjdeme zpátky na spawn. To teďka jste viděli warpy, dostaneme se k dalším pravidlům. Nejlepší warpy. Postavička a pec. To já nechápu. Posuneme se dál. Tipy nebo rady. Tady je. Chceš se porozhlednout po spavnu, dej warp rozhledna, nebo warp balón. Balón ten je tam, to je docela vysoký podle mě. Tak, pokud se ti nechce chodit dlouhou dobu ze spavnu, použij příkaz warp příroda, to je v klidu, tam to vás portne někam do lesa. Chceš třeba jedním kliknutím páčky sklidit rostliny a nevíš, jak to postavit, dej warp návody, tam mají všechny redstony a tak. Přesuneme se dál. Stížnosti na admina. To podle mě bude používat tady dost lidí, protože nechtěl bych teďka urazit Pilarika, ale docela tady má dement adminy. Tady nikdo na ten server skoro nechodí. Můžete vidět, když napíšu loveno list, jsem tady fakt sám. Nikdo tady není v Innovo. Takže stížnosti. Pokud na našem serveru našel nějakou chybičku, prostě když tady byl nějaký bug nebo tak vlastně řekni adminovi tabuly. Tady mají chybu. A jo, to se teďka zajímat nebudem. Tady už jsou jenom novinky. A teda pokud budete mít nějakou chybu, tak to asi spíš napište na tady tu tabuli. Ale já bych teda spíš řekl, aby jakože se to psali na web vlastně tady toho celého serveru vám dám do popisku. Ok, přesuneme se teda na nějaký ty warpy. Já se teda ještě k ním tady podívám, kde to bylo tady. A někam se přesunu, takže za chvíli tady. Warp balón. To je první warp, který jsem vám ukazoval. Warp balón, to se vlastně můžete porozhlédnout po celém spavnu. Já tady mám teďka ten short, jenom se zpátky normál, jsem zpátky short, protože
natáčím. A docela už mám počítač zadělaný blbostma, takže se mi to docela seká. Můžete vidět, teď mám jenom třeba 16 fps, to je docela blbý. OK, takže tady se můžete porozhlédnout, co všechno tu je. Jsou vlastně v pouštní vesnici, mají to tady hezky postavený, musím uznat, teď jsem z toho spadnul. Tak, tady je vlastně ten spaven, tady jsou všechny pravidla a tak. Tamhle, nevím co je, tam je nějaká asi svatyně nebo síň. Tamhle taky, ale nevím ani co to je. Tady je nějaký mostík a vede to teda do toho, to bude podle mě shop. Podle mě to bude shop. Tady, mají to tady teda podle mě hezky postavený, ale tam mají ty návody, tamhle mají nějaký domeček, to jsem ani tak nepochopil, tam je nočevo hlava, takže cool. A prostě celá ta vesnice. No, přesuneme se na další warp, mají to tady hezký. Další warp, co tu je, tak vlastně je to warp PvP. Jo, teď jsem si tady napsal Filovi, to je můj bývalý kamarád, já si myslím, že se mnou ještě kámoší, ale nejsem si jistý. Já jsem se mu Filipe natáčím, jsem pak Kuba 1, jo, já jsem tady za jiný jméno. Takže pokud se na tohle to budeš dívat, tak asi poznáš. Warp PvP by Blood Stepus a Ice Tis. Můžeš pozdravit do videa. Yeah. Tak, já vám to tady trošku ukážu. A teďka docela přichází lidi, která se tady úplně přeříkávám, ty vole, to je jedno. A teď je teda celá jejich arena, no já si myslím, že to je docela přeplněný, ale OK, teda nestavil jsem tu arenu já, takže nevím, nic na to říct nemůžu, no je to docela hezký. Přesuneme se k dalšímu warpu. Další warp je tu rozhledna. Jsou tady Pilarikovo hlavy, což teda asi normální, že to je server. A tady je warp rozhledna. Je to tady teda docela malý, ale dá se tady ještě víc vidět, než vlastně z toho balónu. No, je to skoro stejný. Jo, počkej, tady jsou dva takový balóny. Někdy tady u mě zase Fíla, se chce být ve videu. No, kde? Tady, nebo. Takže jo. Fole, ale. Jo. To jen takhle pomáhá. Takhle vám to vlastně tady ukážu. Tamhle je něco, co já nechápu, to je jedno. Tady je nějaký další balón a tady to je teda warp rozhledna. Přesuneme se k dalšímu warpu. Další warp, co na této serveru je Mob Arena. Klidně vám to tady ukážu, máte tady teleporty, tu Mob Arena. Vidíte, mám tady všechny ty warpy. A to je teda jedno, tady je ta Mob Arena. Vůbec nechápu, na jakým způsobu toto funguje, když to tady ani nemají, myslím, že... Jo, mají. No, tady mají lávu, tak nevím, jestli se jim to tady vůbec spavne. OK, takže tady to je jejich Mob Arena, doufám, že vlastně na ten server přijdete, je to fakt kvalitní server, dobře propracovaný pluginy, prostě, kdybyste sem pozvali pár lidí, tak já si myslím, že by tento server mohl dopadnout dobře. Tak, mě tady teďka zabije ten zombík, teda ten pavouček, takže přesuneme se k dalšímu warpu. Další warp jsou návody. Už budu muset ukončit video, protože natáčím 8 minut a nechtěl bych tady to video mít moc dlouhý. Tady jsou teda warp návody. Tady to si můžete teďka přečíst, stopnout video, protože já už na to teďka nemám moc čas. OK, přesunul jsem se dovnitř. Tady máme teda pár věcí, jak vlastně se třeba sklízí farmička pomocí jedné páčky. Vidíte, vysune vám to vodu a farmička v pohodě sklizená. Tady už vlastně jenom se sbíráte a je to v klidu. Přesuneme se k dalšímu. Pak je tady automatická farma na sugarcane. Doporučoval bych, kliknete tlačítko sugarcane, yes, sklizen. Akorát to ještě mohli navést na jeden čudlík, ale to už já jim to nezabráním. Vlastně jenom takhle zmáčknete a máte to dole. Já už bych pro dnešek toto video ukončil, protože už máme hranici. A já se s vámi teda loučím. A další videa, teda doufám, že ještě nějaké takovéhle video bude z recenze. Takže já se s vámi loučím a ahoj.